Jo, a budu koukat tam, anebo jakože, když budu říkat ten úvod, tak budu asi koukat tam a pak na tebe, nebo nevím. Takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Fem Okult, tedy podcastu o české magii, mystice a čarodějnictví. Mým dnešním hostem bude Markéta, kterou asi ale budete znát spíš jako zelenou čarodějku. A věnuje se přírodní magii, bylinkám a nově i jezdectví. Každé léto putuje po Šumavě a zná snad každý magický kout v Brdech. Markéta také miluje zvířata a proto aktivně bojuje za jejich práva. Zároveň pořádá veřejné rituály v okolí Prahy a jeden z nich nás čeká zrovna docela brzy, bude to Ostara. A já tě tady vítám a moc děkuji, že jsi přišla. Ahoj, děkuji za pozvání. A předem se omlouvám za strašně moc svých výplňových slov, protože všechna moje tvorba je v psané formě a absolutně nemluvím nikdy a nikdy, takže se na to těším. A takže to bude premiéra, tak to se těším ještě víc, když to bude něco takhle exkluzivního. Já dělám spojenou hlavně s bylinkama a tak mě zajímá, jaký bylinky můžeme sbírat právě teď v tuhle dobu kolem Ostary. Natáčíme to vlastně v březnu, vyjde to asi březen, duben. A teďka aktuálně ten březen, tak já jsem úplně nadšená z česneku a z fialek, který ještě budou nějaký týden, dva až tři, takže to je možná reálný, že ještě až podcast vyjde, tak bude se moc tohle sbírat, ale potom začnou pampelišky. Já mám vždycky takový období hlavní bylinky. Já jsem prostě jenom fokusovaná na tu jednu a úplně jsem posedla a všechno sdílím jenom kolem jedné bylinky, takže teďka je ten česnek, pak začnou ty fialky, pak pampelišky, pak smrkový výhonky a taky se těším na bez černý, ale ten bude až trochu později. No a je jich vlastně strašně moc, takže bychom tady mohli být jako dvě hodiny. A jsme si říkali, jaký budou rozvědět. Vždycky začala ta sezona, já jsem úplně nadšená a bude toho čím dál víc. A takže jsi pořád v lese, sbíráš? V lese, na louce a každou volnou chvilku jsem někde v přírodě. Kdybu pak ty bylinky všemu využíváš, když je nazbíráš? Mám tak jako rozdělený to do dvou sekcí, která je léčivá, tak je to bylinkářství, fitoterapie a čarodějnictví, kdy se využívají na různý magický kouzla a dělání vykuřovadel a různých škapulírů a nějakých ochranných třeba váčků a tak. A v tom jako léčitelství, tak vlastně na cokoliv, co tě trápí a nechceš to řešit jako farmakama, tak můžeš zvolit tu alternativní cestu té přírody a bylinek, když to jde. Něco samozřejmě nejde, všechno nejde řešit bylinkama, ale jsem ráda, že tahle ta cesta. Jo. No. Když sbíráš bylinky právě na léčivý účely, tak přispoješ k tomu spíš tou cestou jakože těch magických korespondencí, že prostě tohle je tahle čakra, tahle energie, anebo jdeš spíš jako chemicky po těch jakoby jednotlivých látkách, které ty rostliny obsahují a které se pak používají, řekněme, i k výrobě jakoby těch vyloženě léků. Já se snažím to držet jako v rovnováze, abych si neuletěla na jednu stranu nebo na druhou a mít to tak vyvážený, aby když někomu třeba míchám čaj na nějaký problém, tak chci znát i třeba jeho znamení z věrokruhu a zároveň ale chci vidět, jaký třeba bere léky, abych věděla, co třeba to byly na muže, jako mít za kontraindikace ohledně třeba různých léků nebo různých nemocí, které ten člověk má. No. A naopak, když se bavíme o nějakém magickém využití těch bylin, tak je nějaký rozdíl v tom, když používám bylinu, kterou jsem si sama nesbírala, anebo když si ji třeba koupím? Pokud si budeš myslet, že jo. A já jsem zastáncem toho, že čím víc jako blíž seš k tomu samotnému procesu ve všech těch fázích, tak tím víc ti to bude fungovat. Takže samozřejmě za mě, když si ji sama najdeš, sama si ji utrhneš, sama nějak jako dáš nějakou obětinu třeba i té přírodě a moje hlavní téma je rovnováha, takže potřebuji mít vyrovnaný energie. Když si něco vezmu z té přírody, tak potřebuji, abych té přírodě něco dala. Nebo třeba z ní odnesla odpadky.
A teď úplně jsem zapomněla ten hlas. Jistě je rozdíl mezi koupenou a sbíranou bylinkou. Asi i záleží vlastně na tom, z jakého zdroje to bereš, že některé ty byliny mají nějaké jako testy lékárenské kvality, takže to, tohle dost jako taky ovlivňuje to, jak je skladovaná třeba, nebo od koho jí máš. Prostě když tomu člověku víc věříš a víš, co všechno dělá s těma bylinama, tak asi bude mít lepší nějakou i tu energii vlastně v sobě, s jakým účelem byla sbírána. To jako určitě. Tvoje praxe je obecně hrozně moc spjatá s přírodou, s přírodním cyklem kolem roku, lunárním cyklem. Co ti vlastně všechno pomáhá se propojovat s tou přírodou? No, být v přírodě. Obsala odpověď, promiň. No, ale je to tak vlastně, že každou volnou chvíli, když můžeš, tak nějak se zaměřit na to, co kde roste, a vlastně to propojení můžeš nějak praktikovat, i když jsi v centru města, protože ten plevel si najde skulinku v jakýkoliv jako betonový části, a nebo se můžeš podívat jako na nebe vždycky a vždycky tam kus té přírody najdeš, když chceš. A no, tak je to vlastně tak moc jednoduchý, až že to trapný, že to právě vůbec není, no, ale to. A dost často jako vlastně vidím, jak lidi jako jdou do přírody, ale furt koukají do telefonu, nebo mají sluchátka, a přijde, když jsi jako v přírodě se sluchátkama a máš jako jo, máš puštěný podcast, jako dobrý, snažíš se využít ten čas na maximum, tak vlastně z té přírody jako vnímáš třeba asi 30%. A vlastně je to takový, no. To mě právě zajímá, jako jestli ti to propojování jako komplikuje nějak tu skutečnost, že žiješ jako ve městě, protože pro mě osobně to třeba byla jako fakt ta největší bariéra mezi mnou a nějakým tím pohanstvím, kdy prostě třeba jedu do přírody o víkendu, ale pak v týdnu jako v zimě chodím ráno za tmy, večer za tmy, nemůžu se přizpůsobit tomu cyklu, protože ten výkon se rovně požaduje pořád stejně a prostě chodím po betonových cestách a pak si říkám, jako, že jako tu přírodu prostě necítím, a když jsem v ní, tak jako nevím, jestli jako vůbec cítím tam, tak jak ty se s tím vyrovnáváš. Mě hodně pomáhají ty oslavy toho kola roku, že jsou jako v krátký době po sobě, tak to mě tak nějak jako udržuje v tom jako napojení a jít do té přírody každou tu volnou chvíli. I víš, že obě jsme z Prahy a to je taková výmluva, jsem z Prahy, tady není žádná příroda, ale vlastně je tady strašně moc těch lesoparků a i různých takových jako krovisek nebo prostě kousků, kde prostě nějaká ta zeleň je a jde si to najít. Já třeba mám i vytvořenou mapu na Google, kde veřejnou, kde jsem právě v době covidu sdílela hrozně moc míst po Praze, kde ta příroda je, kde jsme nemohli nikam do ní, jako do hlubokých lesů jet, tak aby jsme se z toho nezbláznili, tak jsem se snažila i tohle to všechno jako nějak obsáhnout, a je toho tady fakt strašně moc, takže když se člověk vlastně zaměří tu pozornost na to, co chce najít, a nebudeš se fokusovat na ten beton, tak vlastně to tam je, jenom stačí se trošku jako změnit úhel pohledu a jde to. Vlastně z oslav kola roku nás teďka čeká Ostara jako nejbližší, která bude i pro veřejnost v podstatě tvoje Ostara, tak co tam ty účastníky čeká, a můžou tam přijít třeba i jako úplný jako amatéři, kteří zatím třeba ještě nejsou pohaní, ale jako zajímají se o to a chtějí vidět, jestli by je to zaujalo. Takže jsem taky úplně amatér. Já dělám veřejný rituál každý ten svátek kola roku. A právě to je přesně udělané tak, aby tam mohl přijít úplně kdokoliv. Já nedělám žádný jako představovací kolečka, kde si budeme sdílet, kdo je na jaký úrovni. A když cokoliv vysvětluju, tak to přesně podávám tak, jako že počítám s tím, že nikdo nic neví. Takže to všechno říkám úplně jako
Tak kdyby tam nikdo v životě neměl s tím žádnou zkušenost, protože ten hlavní cíl toho setkání je být v přírodě, nějak se víc napojit na přírodu, odpočinout si. A jo, je to pořád pohanská jako akce, takže tam je nějaké jako zastoupení té práce. Já pracuji jako s nějakou eklektickou vikou, dá se říct, že tam mám boha a bohyni, a je tam nějaký dualismus, ale není to primární. Vždycky je tam hlavní zaměření na tu matku zemi, na přírodu. A, takže to je fakt pro kohokoliv, kdo cítí a zalíbí se mu vlastně ten popis třeba té konkrétní události, toho konkrétního svátku a to téma, že tam je vždycky hlavní téma nějaký, který sdílím. A, takže se to nemusí nikdo bát a vždycky před každým tím svátkem mi chodí zprávy a lidi se bojí a ptají se, jestli musí mít nějakou zkušenost a ne. Tak to je super zpráva, co je vlastně pro tebe ta motivace dělat přesně takhle jako veřejný akce, protože samozřejmě svátky si můžeme oslavit buď to sami nebo v nějakém úzkém kruhu známých, anebo si dát tu obrovskou práci, kdy to prostě budeme dělat jako pro kohokoliv, kdo přijde. Tak co tě motivuje to chtít dělat prostě pro všechny? Moje prvotní motivace bylo, že jsem chtěla na tyhle ty oslavy chodit a nikdo to nedělal prostě v tom blízkém nějakým okolí pravidelně pořád. Takže mě to donutilo a nezbylo mi nic jiného, než to udělat sama. A vlastně jsem hrozně ráda, když občas nějakou jinou akci chytnu od někoho jiného, že si to můžu užít jenom a nic nedělat, nic neorganizovat, nic prostě nemít na starost, ale zároveň jsem hrozně jako ráda, že ta možnost vlastně přišla, že jsem si dovolila to dělat, tady ty oslavy a naplňuje mě vlastně to, že se jako sejdem v té skupině, já si každý ten svátek oslavím i sama, ale každá ta oslava jako má něco jiného do sebe a ta společná je prostě zase něčím výjimečná a jsem vlastně ráda, když tam chodí nějaký jiný lidi a každý tam prostě přinese nějaký svůj jako energii a je to furt vlastně nový. To zní úplně super. Doufám, že se mi někdy povede se tam dostat a nějakým způsobem to skloubit, abych ten den mohla. Doufám, že se to fakt někdy povede. Těším se na to, co jsem teďka chtěla. Jo. Jak se magie prolíná do tvýho každodenního života? Jaký jsou třeba tvoje denní rituály? A jak to vnímáš? Pít čaj. Takový moto na webu je právě magie v každodenním životě. S tím, že je to, co to takový jako obyčejný věci, který dělám tak často, že vlastně už neumím rozeznat, kde je ta hranice a pro mě je jako rituálem i to, že si udělám ten čaj, nebo že se na 5 minut večer jako zastavím a buď to si píšu deník, nebo si udělám nějakou meditaci, nebo si pustím nějakou jako vedenou meditaci, nebo se jenom prostě sednu a koukám se na oltář a čumím jako do blba, ale vlastně se jako odpočinu. A to jsou takové jako maličkosti, které člověk může říct, že to jsou jako že to je normální, že to prostě na tom nic není, ale vlastně tyhle ty jako když si z těch obyčejných věcí uděláš nějaký jako posvátný části toho dne, tak to má hned jiný to má svoje kouzlo. Úplně kouzelný chvíle, kdy ty jsi vlastně poprvé se setkala s čarodějnictvím, jak to u tebe začalo? Nevím a stejně, jako se mě zeptáš, když jsem začala s bylinkářstvím, tak nevím, protože to tak je jako pozvolný a táhne se to třeba 2-3 roky, kdy postupně ti chodí různý jako, co to je, ne indicie, ale víš, že chodí ti postupně ty lidi, který dělají něco, co je ohledně toho čarodějnictví nebo ohledně těch bylin a furt se ti to dostává do života čím dál víc a pak najednou koukáš aha a moje dvě skříně v kuchyni jsou jenom bylinky a najednou máš oltář prostě v pokoji a ani nevíš. Takže na to neumím úplně odpovědět. Každopádně si myslím, že
že už to třeba 10 let jako bude, když se mi jako ta moje cesta trochu jako přehodila právě na to pohanství a díky tomu, že jsem měla nejblíž k té Vice, tak ta má zase nejblíž k tomu čarodějnictví, tak se to tak prolnulo. No já jsem se ptala, protože ty jsi vlastně několikrát tak jako okrajově i v rámci Instagramu zmínila, že jsi měla jako docela tvrdě křesťanskou výchovu. Tak mě zajímalo právě, jak se jako křesťan dostane bez předsudků a bez nějaký jako, nevím, jako nenávisti, ať už k tomu starému nebo k tomu novému vlastně k čarodějnictví a jak tu druhou víru teďka zpětně vnímáš. Já jsem chodila do katolického kostela, vlastně skoro celou jako základku a i chvíli na střední. A nebyla to jako výchova, vlastně to bylo úplně dobrovolný. A babička tam chodila a vždycky byla nadšená, tak já jsem chtěla vědět, co tam dělá. A vlastně mě to hodně naplňovalo, ukázalo mi to, že existuje nějaká jako duchovní cesta, když jsem předtím vůbec neměla žádný ponětí o tom, že něco takového jako může být. A to, že jsem vlastně potom postupem času z té církve nedostávala odpovědi na ty svoje otázky a nějak mě to jako přestalo dávat smysl do toho mýho života, tak to bylo jenom taky jako přirozený opuštění něčeho, co mi ukázalo tu cestu, kterou vlastně chci, ale tak si najdu prostě jiný bohy, který se mnou bude jako víc souznit. A vůbec tam nemám žádnou zášť, ani nějakou nenávist, což občas je to takový, že pohodně jako přestaní, jo, ale já jsem fakt ráda za to, že jsem si to mohla zažít a vlastně vím, jak to opravdu funguje. No. A měla jsem takovou jako mezi tím křesťanstvím a pohanstvím, jsem měla takovou jako éru, třeba 3 měsíce satanismu, který jsem velice jako vzbud proti všemu a na to taky vzpomínám vlastně ráda, ale jsem ráda, že jsem tam nezůstala u toho a je mě to víc posunulo k týdě. To je určitě lepší, já si myslím, že právě jako všichni jsme měli takový období, někdo ezo období, někdo satanistický, ale všichni máme takový to hledání za sebou, já mám to ezo. Botička s černýma hadrama, prostě, ale klasický. To jsme se nevyhnuli asi ničemu takovýmu nikdo. No. A já jsem teda jako potřebovala udělat hodně nějaký jako intenzivní vlastně přerod v tom, takže mě hodně pomohl ten přechodový rituál, který jsem si vytvořila a prožila jsem ho na Šumavě, kde jsem odjela několik dnů do lesů a díky tomu jsem zase objevila tramping a začala jsem spát v lese. Takže tam jako byl tam hodně jako jasný zlom, kdy jsem fakt jako řekla, že dobrý, děkuji ti Bože a Marie a tak, ale už s váma nejdu. Furt věřím, že existují, ale pro mě teď začaly mít jako váhu ty jiný božstva. Určitě jako inspirativní cesta. V čem je pro tebe vlastně ta Šumava natolik speciální, že si tam tak ráda vracíš? Já jsem tam dlouho bydlela a pořád je to nějaký místo, kam když přijedu, tak cítím, že jsem doma. Já sice jo, mám tady v Praze svůj domov a jsem ráda, když přijdu domů, ale ten takový ten pocit uvnitř tebe, kdy fakt máš takový to, jo, tady je moje místo a tady přesně jsem nejvíc šťastná na celém světě, tak to je na té Šumavě. Ale jaké je třeba i nějaké jako přírodní památky, které jsou v zahraničí? Spíš ta příroda jako taková, moc památky, jako nějaký krásný zámky a říkám, hrady, jako a nebo přírodní menhiru, ukazy. Jako kruhy z menhiru, tak to jo, ale hodně mě to táhne jako spíš na sever. A minulý rok jsme byli ve Finsku, jako Skandinávě, co jsme tak trochu projeli a doufám, že se tam aspoň jako ještě 2x, 3x vrátím. Minimálně potřebuji vidět polární záři, takže to mě láká hodně. To potřebuji aspoň jednou za život vidět polární záři a budu spokojená s výletem a do záři. Tak to bych taky chtěla vidět polární záři. Jako. Osobně se mi strašně líbí třeba příroda na Islandu, jako to mě hodně láká. To se mi
taky líbí, ale vlastně je taková moc drsná na mě asi. Prostě tam málo bylinek. To je pravda, že tam si člověk nezbírá kameny, si tam rozbírám. Jo, to jsou moc pěkný. Přítel dovezl právě z Islandu kameny, to jsou moc hezký. Tak to jo, ale já mám hrozně ráda prostě jako Česko. Mm-hmm. Fakt to tady mám strašně moc ráda a nemám vůbec tendenci jako a touhy se odstěhovat někam pryč. Tady to je prostě nejlepší a cítím se tady nejlíp. Jako. To jako souhlasím, to bych taky asi nechtěla jako, že bydlet v zahraničí, jako podívat se tam, to jako určitě jo, ale bydlet tam, to bych asi jako nechtěla. Pracuješ třeba i nějak s nějakýma místníma slovanskýma bohama? Slovanskýma úplně ne, já tak jako díky tomu, jak jdu hodně tou eklektickou cestou, tak si spíš vybírám ty archetypy a hodně pracuji s bohyněma, který má nějakou spojitost s koněma, nebo dost je v mý praxi jako zastoupení. Nejsou to bohyně, ale jsou to víly. Za to mě spoustu lidí jako vždycky úplně chce ukamenovat, že si vůbec dovolím pracovat s vílama. Je to takový tenkej let, ale to je taky hodně takový. Proč je to tenkej let? Protože se spoustu lidí myslí, že jsou děsivý a jako asi jo, můžou být, když to bereš hodně na lehkou váhu a tak lehko vážně obecně a myslíš si, že to jsou jenom jako hezký panenky s křídlama, tak jo, ale mně se líbí, že tam vlastně je i ta temná stránka, i ta dobrá, když jdeš do té přírody a jdeš tam jako rozkopávat houby a házet odpadky, tak nepotkáš asi hezkou vílu. No, takže to záleží na tom. Mně se vlastně líbí, že záleží na tom, jak se chováš a s jakýma myšlenkama kam jdeš a od toho dostaneš nějakou odměnu nebo trest. Jaký máš třeba ty osobní zážitky s vílama? No. Zrovna to. Teď jsem si vzpomněla jako na ten negativní, jako na ten první, co to, ale já jsem jednou šla spát do Brd a šla jsem hrozně naštvaná a rozčílená a zažím jsem jako strašně třískala furt a po cestě jsem si jako brala suchý klacky a lámala jsem je, protože jsem potřebovala nějak jako vybít ten vztek a pak jsem si tam našla v těch Brdech je hrozně moc trampských osad, takže jsem šla jako cíleně do jedny, která má střechu, protože to bylo na podzim a jako furt tak mrholilo. A celou noc jsem nemohla spát, protože tam byly fakt strašný jako zvuky. A já teda znám ty zvuky lesa v noci, kdy prostě ty zvířata fakt nedělají roztomilý zvuky, tak jak vypadají roztomily, tak absolutně nedělají takové zvuky, jak vypadají. Ale tohle prostě, jak to člověk cítí, že to bylo něco jiného, že to bylo prostě něco nadpřirozeného a celou noc tam kolem toho, jako, já když to řeknu, tak to zní hrozně jako, že jsem blázen, jo? Ale každý, kdo má nějakou spirituální, nějaký prožitek, tak chápe, že to nejde moc vlastně předat slovama, ten prožitek. A to, že tam vlastně něco chodilo celou noc kolem toho a ta moje energie negativní přitahovala právě ten hnus, co tam mohl být, tak to byl hodně intenzivní zážitek a vlastně mi to ukázalo, jak moc to může být jako nepříjemný a nebezpečný v nějaké jako tvojí psychice. Nebylo to dovnitř, ať byl kdo chtěl. Jo. Já se vždycky dělám jako pro jistotu ochrany nějaký kruh, takže to jsem doufala, že bude fungovat. Každopádně já hodně dělám jako různý jako zvonkohry z přírodnin a pak se snažím, abych tu přírodu i nějak chránila a dávala tam tu energii, ať už jako po té fyzické stránce, i po té energetické. Takže to potom je fakt tak jako odměněný tím, že máš hezký zážitky s těma bytostma přírodníma, kdy se to hlavně ukazuje na tom, že mě jako zavedou za tou bylinou, kterou já zrovna potřebuju navít. No. To je asi nejvíc takový, jako, co mi přijde, že fakt funguje, protože no, když pak poprosím a fakt cíleně jako soustředím a manifestuju to, že potřebuju nějakou velinu konkrétní najít, tak mě to jako zavede tam, kde fakt roste. A neumím si to vysvětlit, protože já kolikrát ani nevím třeba,
kam pojedu, že prostě sednu na vlak, na autobus a vystoupím úplně random a jdu někam úplně random a nevím vlastně vůbec, kam jdu a lednu tam je ta kytka. Víš, ty se tě přitáhla, jo. To je hezký. Já vlastně asi poprvé, co jsem tě viděla na nějaký fotce na internetu, tak bylo prostě s transparentem jako veganskou aktivistkou. Jakou roli tohle to má ještě teď ve tvém životě nebo i ve tvojí praxi, ta ochrana zvířat, ochrana přírody? Já jsem byla asi 5 let vegetarián, pak jsem byla 10 let vegan a teď jsem nic, jako vlastně, protože už mě přestalo jako bavit se furt nějak označovat a nějak se škatulkovat a furt mít jako vlastně takovou nějakou policii z ostatních lidí za zadkem, kdy pořád každý kouká, jestli no, teď jsi udělala něco špatně a neděláš to na 100% a přestalo mě to jako bavit, obecně být aktivista a nějak jsem si z toho vzala to, co je pro mě udržitelný, abych pořád dělala dost, abych měla dobrý pocit sama za sebe, že jako na to nekašlu, ale už se nějak neoznačuju. No. A taky jedna z tvých velkých změn životních je, že jsi začala jezdit na koni, což já hrozně obdivuju, jako já se jich bojím, abych na to nevlezla. Já jim takhle podám mrkev a hodnej. A zajímá mě, jak se vlastně tvoří jako vztah takhle jako majestátnímu zvířeti. Jsem se hrozně těšila, když si posílala otázky, protože já jezdím na koni od 13 let a jenom to poslední dobu jako zdrhlo. Že mě baví, jak vlastně fungují ty sociální sítě, že můžeš přesvědčit člověka úplně o něčem, že začalo, ale vlastně se to děje pořád jenom jsem to nezdílala nějak víc. A já si myslím, že když jako tě jednou zaujmou koně a začneš být posedla jednorožcema a pegasama a vlastně koňma, tak už je to jako nějaká diagnoza na celý život. Být koňařka. Takže, no, těžko to budu vysvětlovat někomu, kdo má nemá pavouka, nechápu já, takže promiň. Ale, no, je to jako vlastně strašně nebezpečný sport a zároveň dokáže s tím zvířetem vytvořit tak silný pouto, že mě to furt udivuje. A já jsem teďka teda, jsem dělala dlouho jako V-ridera a teď jsem přestala v jedný stáj a neúspěšně zatím hledám nějakého nového koně, který bude takový to, že to tam jako zaklapne, víš, že ho uvidíš, on uvidí tebe a jo, my si jako sedneme. Byla jsem teď jako spousty koní, kterým jsem jako byla nepříjemná a oni mě, takže to jako chápu, že některých koní se bojím i já. No. Ty jsem netušila, že je možný jako si být sympatický nebo nesympatický s koněm. To mě vůbec nenapadlo a i z těch sociálních sítí, to se přiznám, že to je jako hrozně zajímavé, že to působilo třeba poslední rok, dva, že jako ten tvůj život jako prochází obrovskou transformací, obrovskýma změnama od vlastně vztahu barvy vlasů až po ty koně. Co se vlastně odehrálo, nebo jako nemusíš vůbec zacházet do detailů, ale jenom jestli jako tenhle dojem vůbec správný. Já jsem ráda, že to takový dojem jako vzbuzuje, jako pozitivní vlastně. A já říkám, že teda transformace chodí furt v nějakých vlnách a máš pocit, že jedna skončila a dobrý, už si oddechneš a šup, vesmír ti pošle další facku a jako tady zase pracuji a transformuji se a musíš furt něco dělat, ale hodně se mi vlastně stalo jako negativních tolik věcí, že se muselo všechno restartovat a možná díky tomu, že jsem mohla začít úplně odznova, tak jsem spoustu věcí začala jako jinak. A jak už člověk jako ví, co nechce vlastně ve svém životě, tak, tak potom, když si to jako dovolíš, tak můžeš jako si potom do toho svého života něco i nepustit a naopak si pouštět ty věci, které fakt chceš, si budou dělat šťastnou a tím, když jako člověk spadne fakt na nějaké jako to dno, ať už jako to byla vlastně práce, vztah, z moje zdraví a pak si říkáš, ty jo, tak buď to budu úplně v totální depresi a
a na všechno se vykašlu a budu jako zapškla a prostě budu všechno nenávidět, anebo tu příležitost jako vezmu a nějak se z toho pokusím něco vytřískat, tak naštěstí se to daří, i když furt samozřejmě jsou nějaký pády dolů, ale furt cítím, že to má jako smysl. No, hrozně obětně jsem to řekla, promiň. Ale... Ne, to je jako určitě, a jsem ráda, že se ti daří, a protože už spím tak jako ke konci, tak se ještě zeptám odlehčeně, jakou bylinu by si přála najít a ještě se ti to nepovedlo. Těch magických asi mandragorů. A netrhala bych, jen bych se na ní jako ráda podívala naživo. A teď hodně asi mě nejvíc jako... Jo, asi tak 20 teďka pílám, jak se vybrat jednu, ale hodně se mi užila teďka jako místo, kde nacházím podběl, tak on mizí jako obecně v české krajině, tak to bych docela ráda teďka aktuálně našla nějaký nový místo. Tak já držím palce, doufám, že potkáš podběl co nejdřív. Moc děkuji za rozhovor, děkuji ti, že jsi přišla. A děkuju i vám všem, že jste si nás poslechli až do konce. Určitě budu ráda, když mi dáte vědět, jak se vám náš podcast líbí. A jestli vás teď hrozně svědí prst, tak to nám chcete dát like. A jestli vás svědí dokonce dva, tak to nám chcete dát i odběr. Budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Film Okult. Mějte se krásně. Končíme záli, jsme to moc děkuju. Ne, vůbec nevím, jak to bylo dlouhý, ani jestli jsem řekla všechno.